Ahoj páni a dámové, dneska jsme si tu zapli po třetí Emči, asi neoblíbenější film, viď Emi? Jo. A protože jsem byl na Emču hodnej, tak jsem jí chtěl s Emčou natočit, takže ji tady jdem natočit. A ještě já jsem byla tak hodná a prostě nechala jsem bráchu vybrat si hru, takže jsme tady. Jo, a nějak mi napukla noha. Nevím proč. Dobrý, jdeme do Double Trouble. Pojď se hrát. Ne, já nemám Double Trouble. Dobrý, tak musíme do tutoriálu. No, musíme. Hele, tak pardon, ale jdeme zase do toho, jak normálně chodíme. Tady už jsme po třetí. Tady už jsme po třetí, takže se moc už to známe, viď? Takže už to známe. Moc se omlouváme, kdybyste třeba říkali, už je to nuda, tak jako moc se omlouváme. Jo. Ale prostě já jsem tam neměla Double Trouble. Už je ta minuta. Už natáčíme minutu. Ne, já jsem spát. Já jsi spát, tak ne. Tak, no, tady můžeš. Ježiš, já jsem málo spadla. No, tak. Hej, nebuď labuť. Hej! Dobrý, už si to. Hej! Promiň, tohle už nebylo schválně. Dobrý, držím. To dlouho, jo? Jo, už držím. Jo, tak jo, dobrý. Takže. Já jdu na tvoji hlavu. Já jdu dobrý, na tvoji hlavu. Tak si to zkus. Pak mi to tam musíš podržet. Tak. Dobrý, už můžu. Tak a jdeme do cíle. Takže už budeme mít rovnou ten Double Trouble. Dobrý. Takže jdeme do Double Trouble. Jdeme do Double. Začínám chodit. Ne, já začínám. Já chci začínat chodit. Já chci začínat chodit. Já. Dobře. Dobře. Jo. Dělej. Tak, dělej. Tak, dobrý. Jdu, skáču. Jsi tady? No, ještě ne. Dobrý, jsem tu. Takže teď snad to dáme, jo. Já tam doskáču. Dobrý, můžeš jít. Ne, po té žlutý. Dobrý. Já jdu zpátky. Jo, a já tady musím udělat ten parkour. Bude těžký. Tak já to jdu zkusit. A spadla jsem. Tady to Double Trouble je hrozně těžký. Zase se omlouváme. No. Že prostě taky to neumíme, jo. Takže. Emi už to má 3 minuty, takže běž. Ne, ty máš jít. Kam? No běž, dopředu. Dobrý, čus. Teď já jdu zkusit tady to. Hlídám tě. Ježiši. Tak Emi, to bychom mohli asi ukončit, ne? Oni mi to tady drží. Dostaneš se ke mně a... Oni to tady drží. Emi, dostaneš se ke mně a... To. Tak já bych to asi už ukončil. No já to ještě zkusím. To už nejde. Takže já bych to počkej, ukončila taky. běž do menu. Tady. Já už bych taky ukončila. Tak. Pojď se mnou sem a tady bych to ukončil. Hele, já jdu zkusit asi ten druhý. Ne, nechoď tam! Jo. Tak tady bych to ukončil. Tak tady bych to ukončil a tak asi ahoj příště. Já zase